Já nevím, jak bych se zachovala v 68. Možná bych byla Zuzana, možná bych byla jiná, možná bych naopak byla třeba hrdinka, ale třeba ne. Vy jste natočila s Beatou Parkanovou již druhý film Slovo. Když vás oslovila, váhala jste nebo jste řekla hned ano? Hned jsem řekla ano, protože Beatu mám ráda jako režisérku, ale i jako člověka a věřím ji. Takže mě naopak potěšilo, že si na mě vzpomněla. A vy tentokrát hrajete sestru hlavní hrdinky, která přináší do filmu takový, dalo by se říct, praktický pohled na věc, že je to taková trošičku tvrdá realistka. Jak se vám hrála? To je hezký, to jste řekla hezky, praktický pohled na svět. Někdo může říct, že to je trošku sobecký pohled na svět, ale je pravda, že ona to nemyslí nijak zle. Myslím, že to je hodný člověk, který ale přesně má ten pragmatický pohled. A mně se hrála velmi dobře. Já jsem ráda, když si můžu zahrát charakterně trošku odlišné lidi. A neříkám, že nejsem pragmatická, ale asi nejsem až tak tvrdá a až tak nemyslím, nevím, já nevím, jak bych se zachovala v 68. Možná bych byla Zuzana, možná bych byla jiná, možná bych naopak byla třeba hrdinka, ale třeba ne, takže takhle. A natáčení probíhalo v různých lokacích, dokonce jste se podívali na Slovensko v zimě, kde se sáňkovalo, do Polska, k moři. Vyrážíte ráda takhle na různé lokace? A jak se vám tam natáčelo? Já jsem na Slovensku nebyla, já jsem nesáňkovala. Já jsem se koupala v moři v Polsku v září, byla docela zima, ale skočili jsme tam. Já to mám hrozně ráda, když se takhle, já hrozně ráda cestuju i sama. A když takhle odjedete se štábem někam, tak to mám moc ráda. Film je silný, vážný. Jaká byla atmosféra na place? Beata, my jsme si s Beatou dost podobný humorem. Máme takový sarkastický, až... tak by nám tady nespadla stěna. Sarkastický humor. A právě Beata, i když jsou vážné scény, tak samozřejmě umí navodit atmosféru, která je jako vážná k tomu tématu, ale zároveň to umí dost odlehčit i tím svým humorem. Plánujete s Beatou třeba i třetí film? Beata točí další film Světýlka, kde mám jeden den natáčecí. Ano, udělala to tak, že zase budu hrát v jejím filmu, ale mám úplně malinkou roličku, je to taková hodná, spokojená sousedka. A točíte nějaké další projekty, kde vás třeba můžeme v budoucnu vidět? Já jsem teď dotočila po dlouhé době seriál Chlap, takže naopak teď si dávám trochu pauzu a chci zase nabrat síly, abych měla zase radost z toho točit další věci. Mohla bych vás v závěru poprosit, abyste pozvala diváky na Slovo do kina? Tak jo, tak já vás zvu, diváci, na Slovo do kina, protože Slovo je film, který, myslím, by měl vidět každý. Je to o tématu, které je aktuální a které asi bude v nás vždycky rezonovat. Tak moc děkujeme a těšíme se v kinech. Děkuju, taky se těším. Ještě můžu takhle doleva, poprosím. Jo. Pardon, ještě kamera. A prosím, takhle kouknu na mě jednu. Děkuju. A na zelenou, get me please. A ještě jednu, prosím. Thank you. A look at me.